Pěkné dopoledne, dámy a pánové, vítám vás na společném tiskovém briefingu po jednání zástupců opozičních stran ve sněmovně. Vítám zde předsedu ODS Petra Fialu, předsedu Pirátů Ivana Bartoše, předsedu KDU-ČSL Marka Výborného, první místopředsedkyni TOP 09 paní Markétu Pekarovou Adamovou a předsedu Starostů a nezávislých pana Víta Rakušana. O úvodní slovo prosím pana předsedu Fialu. Dámy a pánové, my jsme se na dnešním setkání politických stran ODS, Pirátů, KDU-ČSL, TOP 09 a STANu domluvili na tom, že vzhledem k vážnosti situace kolem střetu zájmu Andreje Babiša a všech souvisejících problémů kolem jeho osoby vyvoláme hlasování o nedůvěře vládě, tedy požádáme o svolání této schůze. Situace je taková, že máme k dispozici potřebné množství podpisů pro to, aby tato schůze byla svolána. Nicméně tyto naše podpisy předložíme předsedovi Poslanecké sněmovny v pátek, tak aby mohl na příští týden, tedy bezprostředně, jak to ukládá ústava, svolat takovouto schůzi, kde budeme jednat o vyslovení nedůvěře vládě. Postupujeme taky proto, že chceme konfrontovat přímo pana premiéra Babiše a chceme vytvořit prostor pro to, aby se tohoto jednání o vyslovení nedůvěře vlády měl, mohl a musel zúčastnit. Já bych chtěl jenom připomenout, že my jsme vyzvali SPD a ČSSD, položili jsme jim otázky, za jakých okolností jsou tyto strany dále ochotny zůstávat nebo podporovat hlasováním vládu. SPD se vyjádřilo, že by vládě vyslovili nedůvěru, ta pozice je zřejmá. Od sociální demokracie zaznívalo i to, že se 21. koná celorepublikové předsednictvo sociální demokracie a my vlastně tak dáváme i možnost sociální demokracii, aby si ujasnila svoji pozici a případně se už k tomu samotnému svolání v pátek připojila. Děkuji. Pan předseda Marek Výborný. Dámy a pánové, jsme toho názoru a shodli jsme se na tom všichni předsedové politických stran, že tato vláda dlouhodobě s tímto premiérem poškozuje dobré jméno České republiky doma i v zahraničí. Proto považujeme skutečně i tento krok za důležité nejenom politické, ale i morální gesto. Já myslím, že je potřeba, aby každý poslanec jasně řekl, zda tato vláda s tímto premiérem, který je ve střetu zájmů, který není schopen řešit problémy občanů této země, zda má nebo nemá jeho důvěru. To je to, s čím jdeme do tohoto kroku a považujeme to za správný krok, nejenom jako opozice, ale jako správný krok pro Českou republiku. Děkuji, paní první místopředsedkyně TOP 09. Dobrý den, dámy a pánové, tak ono všechno vesměs už zaznělo, to důležité. Já jenom doplním, že samozřejmě je i zodpovědností poslanců ČSSD, že tato vláda stále ještě funguje a že v jejím čele je tedy stíhaný premiér, který má takto obrovský střet zájmů, který poškozuje dobré jméno České republiky v zahraničí, dělá nám doslova mezinárodní ostudu a který je zátěží pro budoucnost České republiky. Proto chceme oslovit poslance ČSSD, aby se přidali k nám a aby vyslovili nedůvěru této vládě. Děkuji a pan předseda Rakušan. Tak mí moudří předřečníci většinu zásadních informací samozřejmě řekli, jenom možná jedna poznámka na větu, která se objevuje často i v mediálním prostoru, že se jedná o nějaké plácnutí do vody. My to jako plácnutí do vody rozhodně nevnímáme a ani vnímat nemůžeme. I právě z toho důvodu chceme, aby byl Andrej Babiš osobně přítomen, i proto si vybíráme oznámení nebo žádost o konání této schůze na pátek. No a samozřejmě chceme dát čas na rozmyšlenou přemýšlení sociálním demokratům, kteří svými hlasy skutečně mohou zařídit a přispět k tomu, aby se o žádné plácnutí do vody nejednalo. A můžeme skutečně dojít k okamžiku, kdy vládě Andreje Babiše, která si dlouhodobě důvěru nezaslouží, ta nedůvěra skutečně na půdě Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky byla vyslovena. Děkuju. Já děkuji. Nyní prostor pro vaše dotazy. Česká televize. Vladimír Kroupa, Česká televize. Chci se zeptat, když dáte dohromady hlasy, jestli jsem správně počítal, máte jich 87, je tu pětice nezařazených poslanců, s nimi hodláte také ještě jednat nebo ptát se jich na jejich názor a pak jsou tu také komunisté. Petr Fiala v rozhovoru pro Českou televizi řekl, že oni hlasují s hnutím ANO, ale nicméně pokusíte se přesvědčit třeba komunisty, aby se k vám přidali. Děkuji. Já myslím, že ta situace je tak jasná, že každý bude muset zvažovat, každý poslanec, nejenom opoziční, ale i toho vládního tábora, zda bude podporovat osobní dá podporu osobě Andreje Babiše, anebo bude hájit principy a bude hájit zájmy České republiky. Tuto otázku si bude muset položit každý a myslím si, že není potřeba žádné další speciální vyjednávání. Pokud jde o KSČM, to je nejvěrnější spojenec Andreje Babiše, pevná součást vládní koalice. Pro mě to je někdy nerozlišitelná vlastně frakce hnutí ANO a myslím si, že tam jakákoliv debata je v tuto chvíli zbytečná. Ale oni budou muset zvažovat, jestli chtějí, aby čeští občané platili ze svých daní podnikání, dotace pro firmy Andreje Babiše, jestli chtějí, aby česká politika byla zastíňována a neustále se zabývala jenom osobními problémy a kauzami premiéra Babiše, jestli chtějí mít premiéra, který nebude schopen vyjednávat na evropské úrovni nic dobrého pro Českou republiku, protože jeho partneři v Evropě ho budou brát jako člověka, který má problémy s evropskými dotacemi. Jestli tohle všechno si ty politické strany a jednotliví poslanci při hlasování o nedůvěře vezmou na zodpovědnost. Já děkuji. Pokud nejsou další dotazy, děkujeme za pozornost a za účast. Hezký den. Nashledanou. Pěkný den. Nashledanou.